Venat má nejlepší a všichni prostě jako to nezvládli, jenom Venda. Ahoj, já jsem Aki a vítám dneska u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Dress to Impress, protože tam halloweenský update a my se jdeme na to podívat. Už teďka to vypadá úžasně a úplně mě překvapilo, že udělali úplně kompletně nový lobíčko. Takový temný, zároveň takový jako s hradbama, jak kdyby jako pro princezny na mě tak jako působí, že to je takový parčík třeba, ale úplně strašně hezký. Se mi líbí jakoby ta podlaha, jak je to udělaný s tou mlhou, s tou jako temnotou a takhle. Dokonce tady máme i portál, myslím, že tady je tohle to je do toho obíčka nebo do něčeho. Jistá no. Se tím nejsem, já jsem tam nešla, ale tam se můžeme třeba taky kouknout. Teďka nám akorát začne hra, takže jdeme samozřejmě hrát. A Ježiš, úplně... Hollywood. Kompletně tady změnili, vlastně rozšířili to. Čumte na to, jako rozšířili to celkem o velký kus. O, tyhle ty šaty jsou nějaký nový, myslím, že možná. Strašně moc to rozšířili. Teďka, když si budete, vám hned řeknu, když si budete dávat kódy, jakože kódový věci na sebe, tak musíte tady zalíst do těch buněk, jinak si to neoblíknete. Co je tady novýho, tak je tady tohleto jako halloweenskýho. Můžete si to oblíknout. Obliknout úplně všechno, že jakoby za to nemusíte platit, což jako fajn, ale samozřejmě já jdu do VIPčka, protože tady máme taky nový věci a úplně ultra skvělý, čím to na to, Hollywood, tak co bychom si dali? Moje, znám se, já jsem Forzet. To hrála. Oblíbila jsem si totálně tohleto triko. Vendo, sundej si to triko, ty ho nemáš. No, mám to sundaný, no. A stoupni si vedle mě, abyste pochopili proč. Jo, tak já si stoupnu vedle tebe. Abyste pochopili proč. Venda má jako prsa, ale malý. Ale nemám. Má je malý, jo. I takhle jako ze zhora si můžete všimnout, já je mám blíž u sebe a Venda ne. To jsme rozebírali tady včera. A ze strany já mám ultra obří kozy. A líbí se mi to. Takže to je moje oblíbené tričko, nebo korzet, nebo tílko, nebo jak to mám nazvat. Nevím absolutně teda, ale jako do jaký barvy bych to dala. Navíc přidali tady strašně moc nových patternů, což je úplně skvělý, hodně. A dokonce tam, je tohle to jsem nechtěla, já chci změnit barvu kůže. A tohle je, takže to musím dopředu. Proč sakra tady taky nedají buňku na změnění kůže? Taky by se to tady celkem hodilo, to je pravda, no. Jenom tady a musíte jít až sem. To nevadí, já si dám asi klasiku takovouhle, Hollywood. Tohle je taky hodně dohnída, uděláme něco výstředního, nebo výstředního, něco trošku barevnějšího. Ale teda, co je úplně dalšího skvělýho, tyhle ty šaty. Ty jsou úplně... Wow, ty si dávat teďka nebudu, jo, mě se hrozně líbí. Ty si dávat nebudu, já zůstanu tady u svého korzetíku a dáme si tam, nevím teda jakou barvu, jo. Že bychom to dali hezky takhle do takovýhle modrozlatý, to vypadá celkem hezky. Takže tady přidali takový jako strašně moc věcí a je úplně super, že to můžete takhle i kombinovat s jinýma věcma a vypadá to jako i dobře. Jo, čum to třeba teďka jsem to zkombinovala úplně s ničím jiným, ale hezky to do sebe zapadlo, takže to klidně nechám takhle. A něco víc takový honosnýho by to asi chtělo. Tak jako ber to jako kdyby si šla na... hollywoodskou nějakou, já nevím, přehlídku, nebo spíš jako na červený koberec, no. No právě, asi očividně jako upírskýho žádný plášť si dávat jako nebudu, že jo. No to asi ne, no. To asi jako, ne. dáme si takovýhle boty, ty se mi líbí, necháme hezky v bílým. Říkala jsem si jako, že bych si vzala klidně i tenhle ten kožíček, ale ono to jako pak strašně zastíní ty šaty, což je hrozná škoda. A slečna tady měla takový to chlupatý okolo sebe, upřímně teďka nevím, kde to je. Jo, jinak, přidali i strašně moc vlasů, dokonce tam máte i hýbající se vlasy. Já jsem si celkem oblíbila tyhle ty vlasy směrem nahoru, protože to vypadá celkem hezky, jak je to jakoby vyčesený. Ale máte to tady jako hodně už teďka rozdělený, což je úplně super. A i obličeje přidali takový jednoduchý, pak s piercingama, dokonce i takovýhle strašně, jak kdyby byla rozbitá panenka. A i jako takový hodně, no tohle jsou takový divný. Ale pak i takový hodně temný. Já si asi vezmu tenhle, ten je takový hodně takový výstřední. Takže tak, jdem najít tu lišku okolo krku. Absolutně nevím, kde je. Lišku okolo krku. Mhm.
Já upřímně, ale jako fakt nevím, kde je. Takže to bude taky vaříšek. A tak jako nevadí čem. Já si o moc jako ještě nepamatuju, kde jsou jaký věci, ale samozřejmě, co nesmím zapomenout, tak je něco na krk a na ušnice. A to je víc jako honosnějšího, že jo, samozřejmě. A nesmí chybět i něco na ruku. Tak, upravovat barvy asi ani nebudu, protože to asi moc ani nemá smysl, nebo smysl. Bylo to hezky do té bílý s tou modrou. Doprč si, ty vogo, kde to je ta liška okolo? Myslíš taky to boa, nebo jak se tomu říká? No, nevím. To vypadá hustě. No, kde to je? Jo, tady, už to vidím. Tady, Lady Dimitriska to má. Už to vím, nec. Tak to dáme všechno do bílý, ano, krása, krása. O můj bože, tak tohle, tyjo, jestli mi to zhaníte a řeknete, hele, Iris je, tak ta vypadá hodně luxusně. Teda ten obličí se mi... Kurňa, 13 sekund, rychle, pokud nějaký ksicht, rychle. Má, proč tady zase někdo leží a lítá? Jo, teda to má danou tu nějakou pozici, jo. Ale, lidi, mně se to líbí. Jsem taková... Já jsem to moc nestihnul teda, protože já jsem vůbec nevěděl, jako co mám si dát. Aha. Tohle je hrozný. Hej Siri. Promiň, ty vlasy, vůbec se k tomu nehodí, to je hrozný, jednička, vůbec. Dneska budu kritický. Mně se moc nelíbí zase ten obličej, ale ty, jako nevím, ale no, jako jinak taky, je to hezký. Obličej s tím ksicht, s těma vlasama, ne. Ale jinak to bylo hezký. Tady se mi jaká nelíbí obličej, že se mi k tomu nehodí, ale jinak jako asi fajn, dvojka. Já dám trojku, mně se nelíbí ty řasy, tam jsou až tak jako moc, ale jako jinak hezký to je. V rámci možností dobrý. Samozřejmě, my to máme nejhezčí, ne, dělám si zradu. Samozřejmě, to jsem já, no, ne, ty vlasy k tomu prostě nejdou. Ne. Nevím, já jsem vůbec nevěděl. Víš, jak vypadáš trošku? Jak? Transka. Jak kdybys měl paruku. Právě, že to vypadá hrozně nepřirozeně, ty vlasy. Jak kdyby to byla paruka, ještě k tomu, když ti tam vykukujou uši trošku. Dobře, no. Ne, já jsem vůbec ani nevěděl, jako co mám udělat, takže... Tak, já jsem taková ta už třeba vdova, já bych se klidně jako... Reálně paní ta, ježišmarja, máma Stiflerová. Stiflerová máma, jo. Nebudu říkat, jaký Stiflerová film, máma, reálně. A tak vypadáš, ale. Jo, to je pravda. S tím souhlasím. Co to je? Tady bych zrovna jako na Hollywood nedala. No, to vůbec na Hollywood není, takže dáme jako jedničku. Je to hezký, no, ale dávám jedničku taky, protože to je spíš přesně do něčeho toho halloweenského, chápu, že to každý chce jako vyzkoušet, ale ne zrovna na tohleto. Trošku jiné téma. David je taková zelená panička. Jo, panička z 30. let minulého století. Ježiši Maria. Pardon, já jsem fakt kritický dneska, jako. Jako taky už bych to dala do takový tý starší generace. Iris, taková bílá, proč má se ten nůž? Ona psala Beyoncé. Ježiši Maria. A to byste museli teďka vidět takový kauzy a tak. Jo, já jsem to dala... Myslím si, že všichni to vědí. Ano. Co je tohle? Jako hezký to je, ale... Vypadá to dobře, to se mi líbí. Ale ne zrovna jako na ten Hollywood. Já bych si vždycky představila přesně ty dlouhý, honosný šaty a ne nic krátkýho třeba, jo. Nebo i na červený koberec, nebo takhle prostě dlouhý roby. To nebo... vypadá, kdyby byla nahá. Jak tam má to Nintendo, jakoby, jo. Takže spíš hlavně oblečenej a dlouhý roby, nevím. Takhle já si jako představím vždycky něco než to. Jako nějaký premiéry, předpremiéry, cokoliv. Tak to. Ty jsi třetí, jako fakt. Ty, dobrý. A to vidíš, jsem udala trojku. Nejsem transka, jo? Hej, já jsem trojku. S Iris, ale na prvním. Takže já jsem druhej, easy. jo. tohle se mi líbí. Úplně krásně k tomu jdou ty oči s tou červenou. Fakt boží. No takže, jak shrnout vlastně jakoby halloweenský update? Přidali toho extrémně jako hodně od oblečení, což je úplně super, že je jakoby zadarmo to oblečení, že se nemusíte kupovat, což mě vždycky asi jako nejvíc štvalo na některých věcech, když tam jako dali. Zároveň, že úplně tady změnili celý lobíčko a zároveň, že teda přidali tady to obíčko. Možná jinak, jsme se, no. Dík, že jsem nemohl udělat ani fotku, také. A když ty už jsi byl nahatej, tak jsem to dala pryč. No a co? Takže dáme si teďka ještě jednu hru a zároveň se teda pak budeme podívat sem
dovnitř, protože mě to zajímá, ještě jsem tam nebyla. Dark koket, jakože budem koketit. Tak, myslím si, že k tomu by se klidně i hodilo tady něco z toho upírskýho, z upírských. Jo, prostě, že musíš být jako koketní, jakože já nevím, sukínky a takhle, no prostě chápem se, ale má to být temné. Musí to být temné, okej, já si myslím, že to mi půjde. Že to půjde celkem do... Jo, Venda určitě udělá zase nějakou rajdu. Já jsem si, jako co si budem, pardon, ale tohle to sakra co přidali. Ale to si dávat nebudem. Já samozřejmě chci vyzkoušet tady z těch nových věcí furt věci, protože je to něco novýho, zajímavého a prostě to chcete jako vyzkoušet. Je to vypadá divně, ale vypadalo to zajímavé. Jo, takže prostě jako zkoušet prostě ty nové věci. Dokonce tady máte i něco takhle na hlavu? Vypadá jak na pohřeb. Na pohřeb? Dokonce i nějakou takovouhle tu. Ježišmarja, to je hustý. No nic, dáme nejdřív co, tak budou vlasy. Ty budou asi důležitější a o to se to bude odvíjet. Tak, mohli bychom si dát nějaký novější, starší, sakra, co je tohle za vlasy, to vypadá fakt hrozně. Ne, to je moc upláclý. Taky ne. Ježišmarja, tohle je šílený. Hold, občas je takové složitější. Dáme jí jenom ofinku a to jí bude stačit. Dobře, taky ne. Něco vyberem. Proč jsem sakra vyskočila, když jsem na to? No, prostě jsi vyskočila. Prostě jsem vyskočila, ano. A tohle je jako co? No nic. Bude to takové trošku složitější teďka s těma vlasama, protože mi přijdou ty vlasy všechny takový, že jsou jako upláclí na vašem ksichtě, na té hlavě a nedělá to takový hezký objem, jaký bych si asi jako představovala. A já to chci dávat ale z těch novějších vlasů spíš. Vážně jsem zase vyskočila. Očividně to nechce, abych si tady prostě jako dávala vlasy. Ty nechceš skákat? Zjevně ne. Ale já jsem v háji. No to je v háji, jestli jsi v háji. Háj. Jo, chápu, 2 sekundy a zase mě to vykopne teďka. Proč tam je sakra omezený čas? Já tyhle ty vlasy taky jsou hrozný. Tohle taky hrozný. Tohle taky hrozný. Člověk se tady oblíbí vlasy, ale pak když má nějakou nový téma, tak je úplně v háji. Dobrý, dáme si zatím jiný obličej. To možná ten obličej mi to trošku kurní, nevím. Upírku rozhodně dělat nebudu, ale tenhle obličej jsme teďka měli. A já ho zase nechci dávat. Jakože bych ho dávala furt, jestli mi rozumíte. Klidně necháme tohleto, ale ty vlasy jsou fakt hrozně složitý vybrat. Nebo já to tak aspoň mám, jo. Už má jenom minutu a půl. Ne! Dobře, nechám teda tyhle, ale změníme prostě barvu. Dost zrzavý fakt ne. Jaha, to jsou takovýhle cancourky jako to, jo. Vzadu jsem ty bogo plešatá, no tak to nechci. Vzadu jsem plešatá. Dáme trošku do tmavší. Dobře, nechám třeba tyhle ty vlasy. Prostě vlasy, fakt teďka jsem vlasy nevěděla. Nějak teda ještě vylepšit trošku něco, zatím se mi to jako až tak, ne, že by se mi to nelíbilo, to nechci říct, ale ještě to jako nemá ten správný šmrnc a asi to ani nestínu. Jestli to je hodně ale špatný, Marky. Rozumíte, no jako je. 30 sekund. To je v prdeli. Já vůbec nevím, to je máji. Nic, asi to budu mít teďka fakt jako jednoduchý, protože jsem to nestihla. Tyhle a rohy tam dávat nebudu, to vypadá divně. Ale já jsem zvědavý, jestli se ti budou líbit, no. No, já vůbec nevím. Já jsem fakt hodně jednoduchá prostě, že jsem tam nic moc nedala. Ale mohla bych tam dát aspoň tyhle ty červený doplňky, že jo. Sice mi to zase Václav zhaní, ale to nevadí. Tyhle, teďka jsem si dala do ruky asi i zvonek, no to je jedno. Ne. Co? Vůbec jsem nevěděla, takže máme tady iris. Na toho tématu, co jsem se koukal na netu, tak by tohoto k tomu vůbec nejde, to je jak kdyby byla nějaká barokní paní, takže jednička, sorry. Já nemám za tři, mně se to jako líbí, já jsem střední cesta je prostě skvělá. Jsem já. No, to dobra. Je to téma správné. Štěkno? Přesně do to, no, jsem říkal, že to má být koketa a má jako být temná, že jo? Jako nelíbí se mi ty boty. Jako ty jsem si říkal, že nevím, jestli k tomu mělo jít nebo ne, ale já jsem je tam dal, protože jsem chtěl, aby to tak lehce k tomu jako bylo. No, těžko říct. Ty máš taky, no. Co máš ten zvonek, ježiš? To bylo poslední, co jsem si dala do ruky. Jakoby ty máš to téma, ale řekl bych,
že jako spíš jdeš někam jako na ples, protože tohoto téma má být jako, že seš jako na střední, víš? Ježišmarja, tak to jsem měla říct hned na začátku. No, co je tohle? Ale to jsi jak z nějakého animáku nebo co? Nevím, je proto jako kočičí žena. No. Ale taková vůbec. Hodně Bčková. Jo. Jo, Haníčka, ty už to nehraj. Ty už to nehraj. Tohle je zajímavý, ale zase to téma to není, no, ale tohle je upírka prostě, no. Nemám za tři. Z hororu, ale hustý. Ne, upírka, to je rozbitá panenka. No, no, no. Víš, je to hustý, no, trojku taky jsem dal. Keramický panenky, jak se roztříštějí, má to vlastně i třeba v Resident Evil 8 a takhle právě a to. Iris. OK. A taky jo, to není to ono, no. A jako je to dobrý, Vendo. Chápu. Na to tématu ne, sorry. Nikdo to nemá, jenom Venda. Tak já ti pak ukážu ten, podle toho, čeho to má to být, jo? Tady ti to schválně teďko pošlu a pak se na to podívej. Tohle co? Tohle to je přesně, jo, jsem ti to potom poslal. No, taky nevím, co tohle jako je. A vy to měla celkem podobný, já nevím, co řešit. Ne, vůbec, tam to nebylo vůbec ono. No, chápu, prostě Venda to má nejlepší. Ano. Venda to má nejlepší a všichni prostě jako to nezvládli, jenom Venda. Tohle je zajímavý. Mějte to podobně jako Iris. Ne, to bylo úplně co jiného. A jo, já si musím asi do příště nějak víc prohlídnout ty vlasy a vybrat si tam nějakých pár oblíbených, protože zatím se mi všechny líbí ty vyčesaný drdoly. To se mi jako asi nejvíc zatím líbí. No, co to je? A tohle vypadá taky jak... Trans, jo. Ale má velice dobrou postavu. Co se dá dělat? Krása. No, tak nikdo nepochopil prostě evidentně vůbec téma. To je divný. Ale tak, Vendo, ono to je takový složitý. Víš, že tam prostě občas máme strašně blbý ty jména. Jména? Ne jména, jako blbý ty... Téma tam jsou, že ani nevíš, jako co tam je. Pardon, včera jsme tam měli tři písmenka a bylo to spojené jako s K-popem nebo něco takového. A tři čtvrtě to nevědělo. Jinak. Ano, každý to pochopil jinak. Ono to je prostě takový složitý, jo. Venda si dělá fotku až jdem v lístcem, protože mě to zajímá, co to je. To je. Nevím. Očividně tady můžete hrát nějakou hru. Nějaká hororovka nebo co? O tom si ještě zjistíme, zatím se nikam nebudeme portovat. O tom si když tak ještě zjistím něco víc a když tak bude samostatný videjko, protože očividně to tak jako vypadá. Nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme příště, zahrajte si to a na tohle se podíváme teda příště. Takže tak, mějte se hezky a čus. Čus.